OK, takže se dost lidi zdravím z Brci s Karlem Pims a dneska si jdeme s Karlem zatrénovat. Po tréninku si určitě Karel upraví hlásky. Super lepidlo plus Karel. Pojďme se na to podívat. OK, takže Karel už je ve sprše, už jsme docvičili a snad to teďka vyjde. To super lepidlo se mi přilopilo i na prsty, takže nevím, jak to s Toma sundá, no nic, no nemá mě prankovat. Ty šluje, ty jsi do toho dále pidlo, že dobře, co? Ne, jasně, že jo. Ty jsi fakt... Ne, ne, to je čeho. Co tam mám dělat, vole? Ukaž, to máš ten přelepený kruce. Jo, vole. No, tak, hej, kam, tam je kondicionér, vole. A co jako? Že kondicionér pomáhá na jebký vlasy. Ty jsi taká piče, hej, co mám to dělat, vole? Ty se budu mu rád jako stříhat, ne? Hej, jako můžeš, no, jako, je to na tobě. 5000 views? Co? Zvládnem to, zvládnem to. Jdeš do piče. Pojď mu mít vlasy. Video líbilo, tak neváhejte zanechat like, koment a přinejlepším nějaké to sdílení. Zatím mějte se, servus. Karle, servus. Servus. Říkaj mu, nepodám tím s tím doktorovi. Protože no, se on to mě napadá takhle na konečkách prstů. Je to teda kůžka. Říkaj mu, to je kůže. Oh. Vypí to, ty šli, vypí to. Ty vole.